Ahoj, jmenuji se Kristýna a díky, že posloucháte další díl podcastu O kousek blíž s tvůrčími ženami. Pořídila jsem si Patreon, což je místo, kde můžete svému oblíbenému tvůrci dát vědět, že vás jeho tvorba baví. Rádi byste, aby v ní pokračoval a klidně si za to i trochu zaplatíte. A já moc děkuju za to, že mi s mými složenkami pomáhá i Eliška Baťová, Anna Nedělská, Jitka Holčapková, Natálie Berglovcová, Tereza Strohnerová a Barbora Sobíšková. Za vaši podporu kromě podcastu pravidelně chystám na Patreonu i spoustu dalšího zajímavého obsahu, třeba relaxační zprávy do ucha. Tak pokud se chcete přidat a stát se mým patronem, potkáme se na adrese patreon.com/okousekblíž. A která žena si na mě udělala čas tentokrát? Proto dnešní je pohyb denní modlitbou a oprávněně patří mezi špičku současného tance. Povídáme si třeba o tom, jaký u nás chybí fyzično ve své virtuozitě a jak už se nenechá tlačit prostředím do věcí, které nechce, jaký česká taneční scéna otrávila a proč se učí být prázdná, nebo i o tom, jak se jako společnost křivíme, o iluzi křehkosti, o vytisňování pocitu i o tom, že jsme hodně v hlavě, nebo jak se učí dávat intuici slova a jak se rozhodla být šťastnou stařenkou než starou, otrávenou bábou. Tak ať se vám hezky poslouchá rozhovor s Natašou Novotnou, tanečnicí, choreografkou, pedagoškou nejen tanečního jazyka Gaga a zakladatelkou Kilianova nadačního fondu v Praze. No, já jsem někde postřehla, že je to tvoje trochu téma, to mluvení, že se jako snažíš lépe mluvit? Nebo určitě. Že vlastně ten pohyb to tak jako, že se tak jako do toho trošku schovává, ta komunikace? Možná, je to to je, fakt je to jenom tím, jako kolik času člověk tráví verbálním se vyjadřováním a kolik času tráví jako nějakým vnitřním rozjímáním a řešením věcí na nonverbální úrovni, což je moje parketa, že celoživotní. Takže až v určitém bodě vlastně se začátkem, bych možná říct, mohla říct, a ne, už i v NDT, tam jsem začala organizovat workshop choreografický, takže tam byly takový ty první, že jsme museli mluvit na jevišti, jo, a tak si člověk, že ho připravil si nějaký speech, tak to bylo fajn, a většinou, když děláš něco napoprvé, tak si neuvědomuješ, jo, to, co to vlastně znamená. Takový to, že šup, skočíš, jo, někdo tě hodí do vody, tak plaveš a pak zpětně si začneš uvědomovat, viď, až se prostě, nebo až se slyší, že wow, jak to vůbec, jak to zní hrozně, jo, takový to, jako když se tanečník poprvé vidí na videu, jo, to je většinou, že to je většinou šílené zděšení a je to o tom zvyknout si na to a umět pomalu jako začít využívat ten feedback, jo, takže já jsem v jednu dobu, a teďka už na mikrofon je to lepší, ale třeba na kameru, to je pro mě šílené trauma. Taky něco, jako kde vidím to třetí oko, nejsem schopná, jo, okamžitě mě to třetí oko v podstatě jako dostane příliš blízko k tomu subjektu, jo, že v podstatě nějaký můj jako přirozený odstup od věcí, jo, který vlastně jsem celkem přesvědčena, že mám, že jsem jako přesně v ženských kvalitách, že vidíš najednou spoustu věcí, tak toto třetí oko nebo ten mikrofon mě úplně vyrušil tohle tu zónu. Trénink. Jo, beru to tak, že prostě všechno je potřeba natrénovat, zkusit si to pustit zpětně, což jsem ze začátku vůbec nedělala, protože to bylo pro mě tak jako nepříjemné se poslouchat, že jsem vůbec to nechtěla konfrontovat. Je to, jo, je to o tréninku. Nějaký jako sebe přesně, že jako self-conscious, prostě člověk začne být, to není to jeho parketa. A teďka přesně už vlastně zase v té chvíli, kdy víš, jak to vlastně je správně, a víš, jak daleko od toho jsi. Jo, a pak zase na té osobní rovině, já vím, že nechci mluvit pražsky, že mám svým způsobem ostravský přízvuk, že se mi do toho, že i tím, že v podstatě od 18 jsem byla mimo Česko, že? Do 18 na konzervatoři, tak jako říkám, že jsem byla úplně, jako, že bych nesledovala věci kolem sebe, ale to vyjadřování dospěla už potom jiné, jo? Že určitá slova vůbec, že jo, já nevím co, konverzace o politice, o různých jako jiných věcech, to jsem měla primárně v angličtině, takže se mi potom v češtině špatně hledaly slova, no, takže vůbec takový jako mix toho všeho. No a potom být v Praze jako Moravák je pořád takové jako smutné, ne teda na Čechy, ne, jako všude lidi mluvíme akcentama, v angličtině, že mluvíme všichni s akcentama a je to v pohodě, nebo je to možná fajn, ale tady, že z moravského přízvuku si v podstatě Pražák
jako je to v podstatě, tam je, vždycky jsem cítila nějakou snahu, nebo cítila jsem to jako ponižující, jo, že si z tebe v podstatě někdo dělá legraci z toho, jak mluvíš, jo, a teď jako, už jsem jako jasně schopná to zvrátit v to, jako, že se zeptám, ale rozumíme si, že, jo, protože v slovní zásobu mám dostatečnou. Jo, takže i tam určitě, jo, potom, že člověk je třeba oslabený, potom jinýma věcma, hodně práce, to, no. Jo, takže najednou, když přesně, když se, takže se na to jenom soustředím a jako vlastně jsem na to, jak mluvím, já jsem ráda, že nejsem nějak jako tuctová. No s tím pražským přízvukem tady dost lidí vlastně mluví jako velmi pražsky a velmi nehezky pražsky. Takže kolikrát mě třeba je líbivější do toho ucha jako moravština, která je jako ladnější. Jako respektovat ten jazyk. Jo, mě to jako vlastně přijde tak, že jo, nebo respektovat češtinu svým způsobem, i když jako to znamená jako to, že mixu do toho angličtinu, to je jedna věc, ale tak jako koncovky jsou dané, že jako český jazyk nějakým způsobem je fajn, krásná řeč, takže spíš to je tak nějaký můj cíl. Aha. A k angličtině si jako hodně našla si cestu? Máš jo, ráda. Protože pořád v podstatě pracuji v angličtině, tak je to, a možná, že spíš je to pohodlnější. Je jednodušší ta komunikace v angličtině? Je, ve spousta směrech pro mě. Ale zase na druhou stranu, a taky se časem, jo, když zjistíš, jak vlastně ta angličtina je bohatá a kolik dělám chyb a jako kolik bych to ještě mohla vypracovat, takže spíš mě to baví, jako se tím jako pořád nějak zabývat a nenudit se, jako ne, prostě ne, nezastavit se někde na té pohodlné zóně. No. Natašo, vítám tě v podcastu O kousek blíž. Mě těší moc, díky za pozvání. Ty jsi velmi brzy, hned po konzervatoři, odjela do Holandska. Jak holku, která vlastně je ještě v podstatě trochu dítě na té konzervatoři, napadne jít hned pryč. To v tobě to tak jako je to zhoda náhod, je to i zhoda náhod a zase prostředí nás formuje. A já vždycky říkám, nějaká šťastná hvězda nade mnou, taky asi nějaký talent ve mně. A v podstatě to, jak se věci v čase setkají, to jako určitě je to i o štěstí. Jaké lidi jsem potkávala ve své době a určitě bych je nepotkávala, kdybych zase jako nějak nebyla aktivní ze své strany. Takže pro mě to bylo takhle. My jsme v podstatě na konzervatoři a přestože už jsem na konzervatoři byla jako po revoluci, tak třeba jsme se o panu Kilianovi, bo jsem to nevnímala, nebo jsme se o něm příliš neučili. A spíše bych se přikládala k tomu, že v podstatě to povědomí bylo malé, protože jako chápu to naši pedagogové, že jo, v podstatě o něm přednášet asi nesměli, že svým způsobem, nebo možná ani neměli tu odvahu, pokud věděli. Takže pro mě to bylo ve čtvrťáku, protože já jsem ještě byla na konzervatoři jenom jako na 5 let, já jsem šla ve 14, to v Ostravě bylo ještě zatím 5 leté, teďka už jsou všechny 8 leté. Ale já někdy ve čtvrťáku, nebo takhle, vlastně od prvního ročníku my jsme jezdili do Prahy na absolvecké koncerty, pražské konzervatoře, jo, nějakým způsobem vlastně zase to bylo super, že jsme měli bezva pedagogy, kteří nás vyvážili, kteří chtěli, abychom se zajímali trošku dál. No a potom někdy v tom čtvrťáku, to zase bylo Taneční centrum Praha, které pořádalo v podstatě letní takové taneční školy, a na jednu z nich jsem se dostala, to byl takový jako užší výběr, to bylo tenkrát ve Válticích, takové léto pracovní. A tam jsem se poprvé potkala s Ginny Solan. Ginny Solan, ex-tanečnice, nebo tenkrát už tanečnice NDT. No a tam mě, jo, tak ta si mě tam všimla. A tím, že tahle ta Ginny Solan byla zase napojena na Igora Vejsadu, který jako tím, že je žid, tak se tenkrát v Izraeli, jo, jako jsou to všechno takové cesty potkali. A tenkrát Igor Vejsada byl šéfem v Ostravě, takže Ginny Solan pozval prostě lektorovat. Tak jo, takže to bylo pro mě takové, jako že jsem se s ní setkala víckrát, takže ona si mě tak nějak vyhlídla si mě, vysvětlila mi, co tam v Holandsku existuje, že tam je nějaký pan Kilian, že tam je soubor, že ten soubor dokonce má juniorský soubor a že bych to měla vyzkoušet. Takže pro mě to bylo vlastně úplně přirozená cesta. Jo? Jako člověk neví, že? Tak to, co mu přichází do cesty, tak přijímá. Takže pro mě to byla úplně přirozená cesta, že jsem se dozvěděla o tom, že bych mohla zkusit nějaký soubor v zahraničí. A i mám takový charakter, já jsem vlastně docela jako, jsem štír.
jsem průbojná od mala, takže pro mě to bylo úplně super myšlenka, že bych jako nemusela zůstat v České republice. A i tím, že teta je emigrant do Švýcarska, jo, zase už člověk má jako v tom životě jako nějaké informace, které se mu skládají. No, takže pro mě to byl super nápad, že bych vypadla ven. No, tak že, jo, úplně přirozenou řadou. Potom jsem vlastně jela do Holandska, nejprve se jenom podívat. To bylo taky už úžasné, jenom vidět ten soubor. No a pak jsem byla přizvána na konkurs, tak jsem jela na konkurs. A po konkurzu jsem mi bylo nabídnuto místo. Takže jo, pro mě úplně přirozený, zase zpětně si člověk uvědomí, co ho potkalo, uh-huh. jo, svým způsobem. Uh-huh. Mě k tomu napadá, uh-huh. jestli už jsi tenkrát jako uvědomila nějaký svý kvality v tom pohybu. Protože v té konzervatoři tam člověka jako hodnotí, dostáváme uh-huh. známky a tak. Mně to vždycky šlo. Jo, já v podstatě tím, že jsem od malička se nějak hýbala, už jsem maminka měla do krasobruslení, když mi byly 2,5 asi, takže v podstatě jsem nějak jako celý život se hýbala do té doby, do těch 14, že než jsem šla na konzervatoř. A pak jsem v tom ročníku byla vždycky nejlepší, prostě mi to šlo. A věděla jsi to sama o sobě? Uvědomovala jsi to? Jo, já myslím, že v podstatě to okolí, ti to nějakým způsobem nasvědčuje, jo? Že jsme potom dělali nějaké menší role už jako v divadle, protože v té době ještě konzervatoře spolupracovali jako v té scénické praxi s divadlem. A potom jsem začala ale už dostávat, jo, já taky jsem v tom divadle hodně byla, mě tam bavilo být. Mm-hmm. A tím, že jsem tam byla a v tom divadle byli choreografové, nebo ti, co pracovali s tím souborem a viděla tam tuhle tu holku, takže oni mě potom jako začali obsazovat. Takže já potom třeba už ve čtvrťáku jsem dělala role, v páťáku už jsem dělala hlavní role, takže mě to vlastně, jako já jsem si docela věřila, jo. Uh-huh, normálně uh-huh. jsem v podstatě byla jako nakopnuta pům na balerínu primu a jako svým způsobem jsem určitě byla jako nesnesitelná, ale zase na druhou stranu jsem na tom pracovala. Uh-huh. Jo, taky to určitě nebylo, že mi to spadlo z nebe, protože já nemám ideální figuru na klasický balet, jo, nebo i v té době to, co se jakýmsi způsobem bere za standard a je to v pořádku na klasický balet, že tak jsou dlouhé nohy do X, jo, v podstatě plastické nárty, to je všechno, co já jsem v podstatě si musela strašně těžce vizualizovat a své tělo postupně vlastně přizpůsobovat tady tenhle jako image, že je to nějaká kineziologie, jo, kdy v podstatě, že jo, ty věci vnímáš jo, nejprve přes nějakou svoji fantazii a pak se dopasováváš tady do téhle té iluze. Tak to se mi asi dařilo, jo, takže v podstatě mám tuhle tu schopnost. Nicméně v Holandsku, když jsem nastoupila do souboru, tak nás nastoupilo 6 nových tenkrát, jo, a to byl Christoph z pařížské opery, Andrew z Royal Ballet z Anglie, Rány přišla z Austrálie, v podstatě tam vyhrala všechny soutěže paletní, které mohla. Shintaro, Japonec, ten zase přišel, protože vyhrál Prix de Lausanne. Jo, to se, a všechny tyhle ty prostě borci. A pak byl Amos, ten byl Žid, jsme byli jako nejmladší. Ten cestoval, protože jeho tatínek matematik, taky vyhrál nějaké ceny. A byl Amos a já, jo. Jsme si vždycky s Amosem, jsme se taky takhle jako zčuchli, jsme byli nejmladší z těch 6 a takový, jako jsme přišli odnikud. Jo, a tak tam jsem si vlastně uvědomila, že to je ještě úplně někde jinde, jo, že mám hodně se co učit. A okamžitě mi to tělo dalo na vědomí, protože jsme začali jako vlastně s produkcí a mě okamžitě jako začala jsem mít bolesti v zádech, protože ta práce byla tak jiná, je, od toho, co jsem byla zvyklá. Takže někdy hned po 2 měsících jsem měla svůj první, jediný klepu na dřevo a takový jako nejtěžší úraz, kdy v podstatě mi jako vyhřezla mi plotínka ve spodních zádech. No, takže to bylo tak jako 3-4 měsíce, nebo vlastně do Vánoc jsem se jenom chodila koukat na ty zkoušky. To jsem poprvé taky přibrala 10 kilo. A zase z toho, že jsem přišla ze 46 kilama, takže mi bylo 56 kilo, tak jsem vlastně pro svůj vzrůst měla konečně normální. A to myslím bylo taky štěstí, že jsem musela se zastavit a musela jsem se ty věci jako přeučovat znovu. Jo, nějaké držení těla, vůbec je, chápání toho, technika.
jo, pokud mluvím o těchto věcech. Takže to vlastně zase bylo nějaké štěstí v neštěstí, že jsem se ty věci, jako, že jsem se na ně musela začít dívat jinak, už kvůli toho, aby to tělo jako v podstatě fungovalo. Mm-hmm. Já bych teď jenom ráda trošku vysvětlila, že dneska, když se, a myslím, že to tak má jako spousta lidí, že když se řekne tanec, tak všichni si představí balet, klasický balet. V České republice. Tak. A ještě si představí pana Harapese. Pana Harapese, Labutí jezero v Národním divadle. Mm-hmm. Ale ty jsi se úplně jako uhla jiným směrem. Říká se tomu dneska jakoby současný tanec. Mm-hmm. A je tam jako obrovský důraz na ten pohyb. Tu synergii vlastně celého toho aparátu s nějakou myšlenkou, vizí a tak. Mm-hmm. To taky vlastně musel být jako obrovský střed. Nebo znala jsi vůbec tenhle ten směr, než jsi se dostala pryč? My jsme samozřejmě dělali modernu, jak se nás říkalo, jo, jako konzervatoř primárně a dodnes jsou české konzervatoře mimo Duncan Center, samozřejmě, ten zase úplně popírá balet, což taky není správně. Tak jo, ty konzervatoře v podstatě nás vedli, taky jsme byli, že jo, zaměření na východ dlouhou dobu, tak je to logické, že balet byl jako hlavní obor. Ano, klasická průprava. Ale mimo to jsme dělali samozřejmě lidovky a měli jsme modernu. A já taky, jako tím, že jsem byla v Ostravě, kde ten balans vlastně mezi nimi mám pocit, že byl lepší. Uh-huh, jo? Že to vlastně, že v podstatě ty naše pedagogy bavili ty lidovky. Neříkám, že tady v Praze nebaví, jo? To je, jsem řekla hloupě teďka. My jsme tvořili, jo? My už v podstatě i na konzervatoři, tím, jaké jsme měli pedagogy, tak jsme tvořili a bavilo nás to, jo? Vymýšlet jiný pohyb, nový pohyb. Takže samozřejmě, že jsem byla seznámena s modernou, ale úplně jiným, asi jak bych to řekla, jiným způsobem. A to je taky logicky, že potom, kam jsi se dostala do Holandska, tak to samozřejmě už byl ten Real Madrid tance, tak jako jasný, že tam ty věci byly dál. Jo, tak, no konkrétně pohyb od pana Kellyana, jako veškerý jeho choreografie, tak velmi specifický, to tady vůbec jsme třeba neznali. To až teď podle mě jako se k nám trochu dostává. On vlastně tady pan Šmok, že? To bylo, nebo to jediné těleso ve své době, což byl pražský komorní balet s panem Šmokem, který nějakým způsobem jako měl přesah a taky byl obrovský talentovaný hledající člověk. Takže jako tam asi jsme v Čechách mohli sledovat nějakým způsobem novátorství, ale on taky, že asi předpokládám tím, jaký byl režim, tak to taky úplně nemohl vystřelit na Mars. Jo, pak tam byla taková trochu pauza, mám je pocit. Bylo to lidovkářské, taky myslím, že ho to hodně, nevím, jo, tam to asi by o tom mohli mluvit erudovanější, nebo lidé, kteří se jako věnují historii tance, tak by určitě k tomu měli víc co říct. Ale ano, pan Kilian a tím se taky stal tím, čím je, že já dostal ten tanec tam, kam je zase to posunul o obrovský kus. A rezonuje to celosvětově, jakým způsobem vlastně hledal pohyb a jakým způsobem byl schopný se vyjádřit ve svých choreografiích. Jo, i když taky třeba dneska bychom mohli říct, a já s hrdostí říkám, že v podstatě je to vlastně současný balet. Jo, protože on vlastně ten současný tanec jako takový už má dneska taky, že úplně jiné formy a jo, jsou formy, kdy skoro. A teď to mám pocit i, že hodně v Čechách rezonuje, jako by byl ten pohyb sekundární, jo? Že je to spíš o nějakém jako konceptu a jako významu, chce, že jo, ten tvůrce se vyjádřit k nějaké, ať už svému tématu nebo světovému tématu. Takže tady já spíše vždycky v Čechách vystupuji kriticky, protože vlastně mi to fyzično chybí. Chybí mi ve své virtuozitě, jo? Tak jako v každém jiném oboru. Využít veškeré možnosti. Jo, že to tělo fakt, že i ta současná technika jako existuje a to tělo v podstatě jako ty limity jsou, se dají posunovat hodně daleko, tak jako se posunují v jiných oborech a žánrech. A já teď jsem teda hodně ovlivněna, nebo že hodně dojíždím do Izraele, kde myslím jako v tuto chvíli jako na špici tvůrce Ohad Naharin, jo, kde opravdu jde jasné to, že to fyzično, že opravdu tělo
je schopno, tak jak jsi říkala, jo, komplexně obsáhnout vnitrně vyjádřením. Jo, a je to tam řešeno v čistě fyzicky, samozřejmě na hudebním podkladu, samozřejmě záleží potom na tom, jak je ta choreografie vystavená, jo, jako má dynamiku. Ale to už jsou samozřejmě jako ti géniové, ti, kteří tomu věnují. Ale jde to pro mě jako mimo, takhle, ten pohyb je, fyzické tělo je tam na prvním místě. Jo? Ten nástroj, instrument využitý jako takový, jo? Což mi tady v Čechách prostě mi to ještě trochu chybí. Jo? Možná by to chtělo jenom trošičku srovnání, být možná trošku víc sebekritičtí. Že to ještě jako můžeme zabrat a může to být ještě dál. Jo, pořád tady je málo možností si zajít, podívat na současný tanec. Na opravdu dobrý. Na opravdu dobrý, když nepočítám 420 people. Což ty jsi jeho tvůrcem tohodle souboru. Já jsem spolu s Vaškem Kunešem, ano, spolu přesně, kdy to bylo 27, 28. Jo, takže pro mě to bylo 10 let, protože já už teďka 3 roky nejsem se souborem. Mm-hmm. To nevím, jestli jsem ti zmiňovala, vím, nebo ne. Vím, že už nejsi umělecká ředitelka. Ani už jako, přesně, jako v podstatě jsem se kompletně jako se vlastně distancuji. No já jsem si přečetla dokonce, že už si českýmu současnému tanci mohla dát, co můžeš, a že už si jakoby, dokonce tam byla formulace, že jsi vycucaná, že už prostě si potřebuješ dát pauzu. Jo, vlastně od toho, určitě od toho jako českého tanečního prostředí. Svým způsobem, já samozřejmě jako tady mám impact, jo, to, že jsem přivezla sem Gaga, což je zase pohybový, přesně pohybový jazyk. Jo, takže to zase není, že já bych tady v Čechách nepůsobila, jo, já v podstatě mám své projekty, ale potřebovala jsem se úplně distancovat od té scény, která jako je teďka myslím v tom jako na tom organizačním rámci nebo v tom jako jakým způsobem dejme tomu spolu komunikujeme, tak je pro mě otravná. Jo, tak jak říkám, no takhle, mě to otrávilo. Jo, teďka taky jako určitě dokážu vidět až teď, že zase zpětně hodnotit věci. Nicméně, jak říkám, je to dáno určitě jako souvislost má, že všechno se děje v čase, takže asi je to přirozené, jo? Že jako než jedna generace zestárne, než nastoupí ta druhá a tak dále, ale k tomu bych možná chtěla říct to, že takhle já sama se teď soustředím na to, abych jako už ten starší, jo? A dejme tomu, že já jsem teď ta střední generace, abych to těm mladým předávala s láskou a s vášní. Jo, protože pro náš obor je, jako je vášeň velmi důležitá. Potom, co se týká toho najevišti, nebo toho, jak se to učíme. A od toho myslím, že vyplývá hodně věcí. Že potom od toho vyplývá i to, jak o tom komunikujeme, jak o tom potom komunikujeme dál. Dejme tomu potom jakoby vůči státním institucím, jo, co chceme jako tanečníci a tak dále. Jo, že to v podstatě všechno rezonuje jedno v druhém. A tak, jak říkám, jako za sebe se snažím fungovat tak, abych to, co jsem já nazbírala, abych své informace předala dál v podstatě co nejvyšší kvalitě, co nejvíce lidem. Tak asi to bych k tomu řekla, jo? Jako co se týká výměny generací. Chybí ti tady u nás podpora vlastně tanci jako takovýmu, protože já vím, že jako když se řekne umění, tak ten tanec vlastně jak kdyby tam nepatřil. Je to takový jako zajímavý. Tanečníci jsou obecně velmi špatně placený, že taky prostě těch peněz je tam velmi málo. Tělo rychle odejde. Já teďka budu a nechci střílet do vlastních řad, jo, ale nějakým způsobem musím říct, že můžeme si za to sami. Jo, že v podstatě nejsme schopni se postavit za to, co dejme tomu děláme, nebo za co bychom asi měli bychom si, že pevně stát za něčím, čemu věříme. Takže asi předpokládám, že tomu až tak nevěříme, když nejsme schopni si říct. Jo? Já teďka trošičku asi mluvím v jinotajích, protože nechci je vlastně mluvit zlé. To, že se tady po revoluci staly takové jako obrovské chyby v tom, že například
začaly se dělat pořádně muzikály, že? Komerční věci. Tak to jsou jako, to vlastně kopírujeme, jo? Když si vezmeme Broadway, tam se dělají taky muzikály, jo? Ta kvalita opět je úplně jiná, jo? To, že tady se začaly dělat muzikály a že ta taneční složka nějakým způsobem se stalo to, asi z prvotního nadšení, že to ti lidé chtěli dělat a protože to chtějí dělat, tak to nevadilo to dělat zadarmo, což se stalo potom jako normou a zůstává to tou normou. Takže asi není se čemu divit, protože který profesionál pracuje zadarmo? Jo, to jsou vlastně, jsou to jednoduché odpovědi. Mohl by se nad tím člověk stekat, ale je to tak, dokud si jako obor nebudeme schopni stát za svou kvalitou, za kterou se platí, tak máme smůlu. Jo, a s tím ještě ten tanec, jako jak se říká, že je taková ta ušlapnutá popelka, tak opět, tak měli jsme tady Pinu Bausch, jo, která v podstatě ten tanec posunula, jako opravdu bych řekla, do té zralé formy. Pan Kilián, který o tomto a přesně mluví o Pině Bausch, jo, jako už ty informace máme, už víme, jak to může vypadat jako dospělé. A to je vlastně to, jo, to, o čem jsme mluvili v té předchozí otázce. Protože když budete mít skvěle napsanou operu a budou vám to ti zpěváci vít, tak to prostě jako nemůže fungovat. Jo, a to je podle mě odpověď tady na ty otázky. Jo. Je potřeba si prostě pohlídat tu kvalitu, protože divák není blbec, jo, nebo teda divák s penězma není blbec. A jako dneska už se to nedá udržet jenom tak, jako že si doma děláme něco, co je fajn. Jo, jako máme přehled, že? Nebo v podstatě lidé, kteří se tomu věnují a jak říkám dneska. A máme kolem sebe spoustu v Čechách taky bohatých lidí, kteří... A dneska už každý milionář taky není jenom o tom, že chce mít ty peníze, chce že v podstatě dávat smysl svému konání a svým prostředkům. A to jsou všechno lidé, kteří už jsou, jako, dejme tomu, hlouběji vzdělaní. Takže myslím, že je potřeba jako s tímto pracovat a že v podstatě ano, respektovat ten obor, jaký je, nemazat si med kolem huby a nechválit si tady jako tanec, když v podstatě, dejme tomu, že je zatím Bčkový. Pojďme si to označit, pojďme si to přiznat a pojďme ho tlačit jako na Ačko. Na Ačko. Já když jsem chodila na vaše představení 420 people, tak jsem vzala občas sebou muže a já jsem vůbec jako vlastně si nepotřebovala nikdy přečíst program. Já jsem vždycky seděla, užívala jsem se to. Já jsem jako u vašich představení mi kolikrát běžela husina po zádech, protože mě to úplně jako vtahlo. A ten můj muž vždycky mi říkal, můžeš mi prosím tě aspoň trošku jenom jako naznačit, o co tam jako šlo. Na tom jsem se vlastně uvědomila, jak je taky náročný najít u nás ty diváky, se kterýma to bude rezonovat. Tak ono tak svým způsobem je to taky konstrukt, jo, a taky dejme tomu i české společnosti, která, nebo asi obecně, dejme tomu, já nevím, to vždycky to bude 75% společnosti, jo, která v podstatě potřebuje vysvětlení, jo. Tím vůbec nechci říct, že by tvůj muž nějakým způsobem jako, jo, neměl ne, jako intelekci. Ne, potřebuje jako vysvětlení. Jo, je to taky výchova diváka, jo, to je taky druhá věc, že když přijde poprvé, po druhé, po třetí, po čtvrté, jo, tak už třeba se potom přestane ptát a začne vlastně si dovolovat, hledat si v tomto své. Nicméně jako český divák je na to zvyklý, jo, protože že jo, činohra, tam má děj, opera, většinou má děj, pokud je to, není to nějaká úplně jako věc. Na druhou stranu, ptají se lidé, jako, o čem byla nějaká symfonie? Neptají, jo? Takže ten tanec je někde jako mezi tím. Zase já to beru jako náš úkol, toho diváka vcucnout natolik, aby neměl potřebu se ptát. Aby v podstatě se ten zážitek stal. Jo? Aby v podstatě, aby mu to samo nějakým způsobem došlo. Ale tak je to nějaká cesta, ne každý jako má tu potřebu v podstatě, že vnímat něco, co je pro ně jako je to, že je efemérní záležitost. Jak k tomu diváctvu,
Ve Finsku, tam jsem taky spolupracovala s Tero Saarinen Company, taky bezvaný choreograf Tero. A ten má skvělou manažerku, Iris. Jo. Iris je prostě bezvaná ženská. A ta v tom Finsku, protože tam jsou na tom podobně jako vlastně všude jinde. Jo. Ten tanec je opravdu, nebo i ten současný nezávislý. Jo, to je všechno, že, co se vyvíjí s dobou. Jo. Takže nejsme jako jediní, kde by ta podpora kulhala. A ona v tom Finsku, jo, tam, ona tam lobuje do parlamentu a jako je v tom hrozně šikovná. A tam právě dělali průzkum toho, jaký typ vlastně diváka ten současný tanec přitahuje. Jo. Mm-hmm. A vyšlo jim z toho nepřekvapivě, jo, že jsou to vědci, že jsou to doktoři, že jsou to docenti jako pedagogové, že jsou to v podstatě lidé, kteří se větší čas dne, jo, jako, kteří opravdu pracují hlavou, v hlavě, jo, a řeší, dejme tomu, nějaké jako komplikovanější záležitosti. Jo. A ti jsou pro ty nějakým způsobem snažší, napojit se na tohle to nonverbálno, jo, kdy si asi v podstatě jo, dokážou se stotožnit jo, s tím, že neví, co se děje. Jo, protože kolikrát, že ve své práci taky, než to vyzkoumají, tak taky, že jo, neví, co jim to dá. Takže to si myslím, že je tak jako hezké přirovnání zase. Nechci říct tím, že lidé, kteří, jo, že prodavačka prostě se nezamiluje do současného tance. Jo, je to spíše opravdu o tom, jako jestli ty lidé jsou jenom v hlavě, nebo jestli opravdu už jako dokážou nějakým způsobem že vnímat sebe jako celek. No, no je tam vlastně zajímavý to, že jako ten příběh tam není potřeba odvyprávět. Že stačí si odnést jenom ten pocit. Přesně. A že tam jako nemusí tam být zodpovězený veškerý otázky, které se tam jako objevily v té hlavě. Je to i jako teď jsem zase byla v Izraeli na představení Ohada Naharina. V programu jsou pouze kdo to představení vytvořil, tanečníci, jo. A není tam nikde pětistránková v podstatě jako patos o tom, jako co tím chtěl básník říci, jo. A v životě by se to ani nemohlo stát. A to třeba tady v Čechách, já jsem taky jako cítila jako takový hrozný tlak, jo. Proč bychom měli jako tvůrci rok před tím, než něco uděláme, se vyjádřit tomu teda, o čem to je, jo, a co to bude. A většinou to vždycky vyjde z toho prostě šíleně jako ducha plný odstavec, který vlastně v podstatě jako víceméně by mohl být úplně o čemkoliv. Jo. Tak, každý to má jinak. Někdo dělá rádiové věci, jak říkám, někdo v podstatě miluje se vyjadřovat o konceptu své práce a je to úplně v pořádku. Moje cesta je taková, kdy dobrý je o věcech mluvit, my na tom tanečním sále se samozřejmě o těch věcech povídáme, a jak říkám, jako pro mě teďka bude mnohem podstatnější, nebo jsem ráda, že se mi stala tahle vlna, protože v jednu chvíli člověk jako znejistí, já jsem to aspoň tak měla, jo, že vlastně znejistíš tím, že máš najednou podávat jako tolik informací o věcech, které vlastně nevíš, protože ty v tu chvíli, že ty jsi, je to tvůrčí proces, jo, a jako v podstatě v bodě, když začínáš, já nevím co, jako napíšeš první slovo knihy, tak já nevím, jako jestli ten spisovatel už ví, kde, jak bude konec. Jo? To si taky nemyslím. No, takže teď jsem docela jako, mám pocit, že se jako zpevňují kramfleky v tom, že je to v pořádku dělat, jako dělej, co chceš dělat ty, jo? Nenechat se v podstatě tlačit tím prostředím do věcí, které nechceš. Máš pocit, že za hranicema je to trochu jinak, že tam ty... Myslím, že se to všude, že je to opravdu všude, a to už tam říkal pan profesor na konzervatoři, všude to bude stejné. Mm-hmm. Záleží na tom, jako, jak nakolik si člověk naučí vybírat. Mm-hmm. Jo, někdo má prostě rád maso, které ví, odkud pochází, a někomu je to jedno, jakou fláku to dostane. Mm-hmm. To bude úplně to stejné jako. To muselo být těžký rozhodnutí opustit 420 people. No trvalo mi to 3 roky, jo, ale to zase, to bylo spíš nějaké jako ego, jo, protože asi jako vztah, jo, protože člověk jako do toho investuje, tam spíše přesně, tam šlo o to odprostit se od vlastně od tady té našich časové chiméry nějaké, jo. Jo, čistě to jsou jako, a já jsem racionální člověk a jsem ráda, že jsem racionální do určité míry. Jo, na druhou stranu zase jako intuice, to jestli jako co ti říká tělo, je to by to poslouchat.
A mě to trvalo 3 roky z toho důvodu, že přesně jsem říkala, wow, teď jsem to vlastně vybudovala a je to moje. A kam dál ještě by to mohlo jít? Jo? Já jsem to nikdy neměla, že bych odcházela z toho důvodu, že bych nevěděla, jako, co dělat dál. Myslím, že já mám vždycky nějaké plány, pokud chci. A tam to jako fakt to bylo to, že moje tělo mi jasně dalo na vědomí, že se něco děje špatně. Jo, ono taky, když člověk je v tom, tak někdy je těžké se, a to je možná výmluva, jo, že v podstatě je těžké najít ten odstup. Já ale si tady budu stát za svým a tam to prostě nebyla pro mě výmluva, protože se v podstatě měla na starosti strašně moc věcí. Mimo to, že jsem taky byla jako tanečnicí, jo, stále, teď jsem opravdu jsem prostě měla strašně moc věcí na starosti a spousta z nich jsem na ně jako nebyla nějak připravená, jo. Nevystudovala jsem ani management, ani PR, ani média. A najednou všechno tohle z toho se po člověku chtělo a chtěli se jako jasné odpovědi a přicházelo pro mě příliš kritiky na to, že jsem vlastně přece ty věci nevěděla, tak tam jsem asi já potřebovala spíše více pomoc nebo konstruktivní pomoc a tam musím říct, že se mi jako nějak nedostávalo nebo zase neuměla se mi vyhledat. Ale taky, den má 24 hodin, nakolik se jako jeden člověk zorientuje, prostě mi to díl trvalo. A dneska jsem se zrovna dívala na DVTV s nejchytřejším člověkem v Česku, pan Karel K., teď nevím, Kudrna, teda. A ten mě hrozně jako ulevil, jo, protože on říkal, že jako inteligentní lidé, nebo s vyšším IQ, že právě, že třeba jim trvá díl některé úkoly vyřešit, protože právě vnitřně vidí hodně způsobů, jak na to. Takže potřebují to jako strávit a pak to vypadne, jo. Takže to mě tak nějak jako dneska úplně sklidnilo. Protože já jsem tady vždycky říkala, hele, mě to prostě jenom díl trvá. Ale nebylo to tím, že bych nad věcma nepřemýšlela, jenom v podstatě napojit se na to, co je třeba řešit a jak to teda potom vyřešit tou nejlepší cestou. A teď jsem se odvinula, jo, já jsem ještě chtěla dodat to, že to bylo vlastně moje tělo, které mi potvrdilo ten odchod. Já jsem začala ztrácet hlas, jo, vyloženě fyzicky jsem nemohla mluvit, což se stalo. Jednou, pak se to stalo za 4 měsíce, pak se to stalo každé 4 měsíce, pak se to stalo každé 3 měsíce. A pak už jsem se začala bát, jo, že protože jsem taky kuřák, že v podstatě mám už jako nějakou rakovinu plic nebo něco takového, abych to dlouho historku zkrátila. V podstatě paní foniatrička, potom co mi paní doktorka potvrdila, že jsem zdravá jako ryba, tak paní foniatrička, taková stará paní, tam někdy jsem k ní přišla poprvé, tak mě začala rovnat. A mě se vlastně tím tlakem, zase vnější tlak, jo, a já jsem člověk, který je trémista, perfekcionista, jo, takže i že, co sám na sebe se člověk dá. Takže mě to v podstatě fyzicky jako tlačilo hrudník dovnitř, tím pádem brada ven, tím pádem se jako stalo něco, že se mi pokřivily hlasivky. A tím pádem ty hlasivky měly tu tendenci chytat jakýkoliv zánět, lítá někde kolem. Jo, a takže mě v podstatě stačilo se potlačit, jako srovnat se, fyzicky se srovnat, což bylo 3 dny úplně šílené křeče v zádech, jo, přestože jsem byla ve velmi dobré kondici, ale to byla taková pro mě jako poslední kapka. Jo, jsem řekla, OK, něco není správně, takže raději jsem celkem i od přírody pozitivně naladěný člověk a já bych to nerada ztratila. A mně už se to jako stalo, že vlastně to bylo to období, nějaké vyhoření, asi by se to dalo říct, ale tím, že tanec je můj obor, a tanec je zase něco, že, co nás dělá šťastnými, tak podle mě, a možná by to bylo nějaký výzkum, jo, tam byl nějaký v podstatě úplně střet tady těchto dvou jako chemii, kdy na jedné straně já jsem si vytvářela endorfiny, happy, a na druhé straně jsem viděla tenhle ten jako v podstatě tlak, který lidi jako dokáže vypálit. Takže mě to jako nedokázalo asi úplně vypálit do té míry, že bych jako někde musela padnout, jo, protože jsem pořád tančila. Takže mě to nedovolilo jo, se jako úplně zhroutit, což možná by bylo lepší jo, v tu chvíli, ale tak se stal ten hlas a tam jsem se rozhodla, že raději budu šťastná staženka, než stará otrávená baba, protože jich tady dost takových. To je vlastně strašně zajímavý, že
ty jako tanečnice jsi jako obrovsky spojená a napojená na svý tělo. A že třeba chvíli jako člověka, jako, že mu trvá, než vlastně to jako si pojmenuje, že teda něco v tom těle není dobře. Protože třeba teď tady v téhle době, tak mám takový pocit, že spousta lidí se vrací k tomu tělu, že cvičí se yoga, snažíme se vlastně jakoby znova to nějak jako se navrátit k sobě a dost často pomáhá právě to tělesno, že jdeme tak jako přes to tělo k té duši. Já bych řekla, že je to strašně jako bez diskuze skoro. Ano, jedině tělo nám dává odpovědi na naše otázky. Jo, ale samozřejmě, než se zeptáme, protože jsme, ale je to normální, jak říkáš, dnešní doba v podstatě nás valí. Takže je super a my jsme, myslím, že zrovna ta generace, kdy se to jako láme, což je perfektní. Jo, protože já třeba mluvit s mýma rodičema o energiích, jo, mě úplně jako vlastně by se tomu vysmáli. Jo, potom zase, že jo, ten druhý extrém, kdy máš jako lidi, kteří zase jako nejsou schopní, jo, kteří vlastně jsou jenom ezoteriš. Jo, a takže jako někde ten střed, uprostřed, si myslím, že se děje bezvadně, že tak, jak jsi říkala, to, že lidi začínají se více věnovat nějaké svému fyzičnu, když který už to říká tamhle Seneca, staré tělo, zdravý duch, jo, jsou to ty nás jako stará moudra a pořád objevujeme tu Ameriku, že? Jakože v podstatě fakt to lidstvo se pořád nějakým způsobem opakuje, tak já jsem ráda, že se teďka opakujeme v tom, že jako se chceme napojit zpátky na to tělo. A to, že mi to jako tanečnici trvalo, jo, protože je to rutina. Jo? Je to rutina, to máš jako, že jo, já nevím, lidi, kteří dělají balet a ten má tamhle kluci bubeníci 10x operovaný kolena, jo, a furt, jo, taky si to, vlastně se jim to pořád opakovalo, jo, nějakým způsobem. Není na to čas o tom přemýšlet. Jo, taky bych řekla, že ty věci jdou rychle a že v podstatě taky to není tak, že bychom měli jako ty koule na to, abychom se fakt věnovali jenom té jedné věci. Taky by to bylo asi jako trošku nudný život, možná, jo, jakože kdybychom se jenom věnovali tomu, jako teda, jak mi funguje tělo a jestli ho správně držím, tak přece jenom jako je těch víc v životě ještě k poznání. Ale jako všechny nás to dřív nebo později prostě dožene, jo, takže ještě, že tak. A jako, určitě je super, že dneska o tom mluvíme nahlas. Jo, že i člověk někde to může jako zaslechnout, že je to fajn třeba se vnímat, že jak stojím na nohách, jestli šmajdám, jo, jako takové jako jednoduché věci, které se vlastně dají lehce přeučit a můžou nám fakt jako změnit nejenom postavu, ale i náladu, jo, že to už taky bylo tamhle před 5000 lety v Číně už to věděli, jo, tak o tamhle, že ajurvédy indické, to jsou všechno jako se už to všechno známe. Natošu, jak teda pečuješ teď o svý tělo? Máš na to víc prostoru? Je to jenom uvědomění. Je to hrozně jako jednoduchý. Zase, že věci můžeme napravit jedině ve chvíli, kdy si je uvědomíme. Tak to je jako návod pro všechny. A už byl 100x taky řečený. Takže dojít k tomu a je fakt jako určitě bezvadný, když má člověk kolem sebe lidi, kteří to s ním myslí dobře. Jo, že třeba jsou schopni, jo, někdo je tě třeba schopný navést, jo, stejně jako když máš dobrého učitele, tak ti taky vnímá, jako, jo, nejenom, že se pase on na sobě jako učitel, ale, jo, když máš lidi kolem sebe, kteří jsou schopni tě třeba navést nebo ti poradit, a to taky ještě neznamená všechno, protože ty taky ještě jsi jako ready to poslouchat, že? Takže přišel ten správný čas. No, přesně tak, prostě jako je to život. Máš třeba nějaké rituály, které máš takhle během toho dne, aby jsi to právě zvědomila, nebo? Vůbec. Tak ty ještě hodně tančíš pořád. Jo, já tančím denně a já myslím, že budu jako denně tančit. Jo, a pokud netančím na baletním sále, tak mám přátelé a tančím v podstatě v hospodě, jo, nebo když jsme někde venku, tak já tančím jako na muziku, která mě bere, tak já tančím, protože mě to baví. Nebudu plavat, jo, když mám, taky je někdy doby si dát pauzu, ale něco fyzicky já dělám. A když jako
to dělám, tak teďka už zase s tím uvědoměním, tak jak to dělám, jak co zvedám, proč to dělám. Když, já nevím co, hrabeme seno, tak vím, že mě bude zítra bolet ta jedna strana, protože nebudu hrabat i na levou. Úplně jako jenom to přijímat tak, jak to je a spíš si z toho dělat srandu. No, ale jako mi gaga, musím říct, že a to bylo i podle očekávání, že to vlastně přišlo úplně ve správný čas, že jsem potřeba jako inspiraci nejenom pro sebe, jako tanečník, ale i jako ten, který to sleduje, protože vidět ty těla, která jsou zpracovaná, která v podstatě, já říkám dneska, ten instrument, no, když ten instrument jako dokáže být virtuózní, tak je to ohromně nabíjející. Jo? Takže v tomhle mě ten Izrael, mě ta Bačeva teďka moc pomáhá. A Gaga, jako studium Gaga, že jo, to se taky svým způsobem rodí, teďka se to vyvíjí a pracuje tam na tom tým bezvadných lidí, oni jsou taky jako hodně, a to je myslím i tím ohadem, to je to stejné jako pan Kilian, jo? Že ty věci jsou s humorem a naladěný jako do pozitivna, protože každý děláme chyby, jo, jenom prostě nedělat ty chyby, neopakovat je jako často ty stejný, že jo, tak o to jde. Ale to mě jako dost pomohlo v tom, že tě to baví, že tě to sledování toho těla jako baví, že tomu dáš v podstatě ty jiné roviny, které tam vždycky byly, jen teď už jako se učím nazývat, jo, že už teďka člověk to jako verbalizuje, že přesně, že si to řekne i pro sebe, jo, nahlas. Já jsem hodně dlouho, já jsem taky hodně intuitivní člověk, takže jo, a to je taky něco, co se učím, tu intuici, umět dát té intuici slova, jo, nebo umět si nazvat to, co tam jako vnitřně probíhá, jo, protože ono se to jako děje stejně, tak jenom si to tak jako nazvat, všimnout si toho, vidět, jako jednoduché věci. A nemám žádné jako rituály, to ne. Jazyk Gaga, co by mohl přinést člověku, který se nikdy nehýbal? No právě to objevení toho, znovu toho těla. Jako my ho každý máme. Samozřejmě, nosíme ho sebou, ale většinová společnost, a zase žijeme, že jo, v technické době a jsme hodně v hlavě. Teďka ještě v souvislosti s tím, jak jsme říkali, že se jako teda znovu k tomu tělu vracíme, tak myslím, že teďka obrovsky, nebo ne teď, vždycky byl, ale ty věci jsou teď jako více rezonují, jo, nějaké, dejme tomu, reconnection, jo, jak se říká, reconnective healing, jo, co jsou třeba v podstatě ověřené metody toho, že nebýt jenom v hlavě, vědět, kde jsem v srdci a vědět, kdy jsem v podstatě v břiše, že svým způsobem podle toho řešit problémy, mít úhly pohledu, jo, jako nejenom z hlavy, ale právě jakože, že se něco cítí správně nebo necítí správně a dovolit si to. Jo, nejenom prostě, že brát ty věci podle toho... Gut feeling. A, no. Jo, nebo přesně, jo, nebo vaše srdce, něco mě to, tak jdu zatím, ať už je to chyba, nebo ne. Jo, že v podstatě to určitě tak nějak jako dobrý to vnímat. A pro obyčejného člověka, který se dostane ke Gaga, tak tam právě tohle s tou jako přínosnou formou, protože se hodinu hýbeš, jo, máš nějaký kardio, jak je to trošku o kondičce, máš nějaký stretching, takže to tělo, že jo, taky dostane se trošičku do toho extrému svého každý den, tak se taky poslouchá, jo, a najednou jako, že zjistíš, že vždyť jsem už strašně dlouho nemyslela na to, že vlastně ty žebra nejsou na sobě úplně závislé, jo, že každé v podstatě je tam extra, jo, nebo přesně jako, jak stojím na nohách, jako jestli mám sklopenou pánev, proč mám sklopenou, třeba mě z toho bolí páteř, jo, nebo já nevím, třeba mám vyklopenou čelist, pojď si ji srovnat, jo, třeba tě přestane bolet z toho krk, jsou to úplně vlastně, jsou to jenom ty mechanismy, kterých si nevšímáme, protože k ním nejsme vedení, jsme vedení k tomu, abychom, že tady se někde sedli, a přemýšleli nad věcma, které jsou jako spíše, dejme tomu, akademického rázu nebo technického rázu, nebo že jo, jako řešíme věci v hlavě. Takže jako to, že si člověk najednou uvědomí,
že může na tom počítači pracovat, ale s tím, že ví, že třeba drží lopatky dolů, nebo že si rozšiřuje klíční kosti od sebe, jo, že mu to dělá dobře, že v podstatě přece jenom jsme jako historicky, jsme tvor, jo, který prostě má tu schránku, tak je to důležité jako si ji uvědomovat. Pohyb je lék. Dá se takhle spousta věcí? No my věříme v Gaga, věříme, že Gaga léčí. Jo, tak je to, že je taky jako spousta věcí, jako je, dejme tomu placebo, ale tady bych až tak neřekla, protože a to taky to teprve oni vyzkoumají, jo, nebo potvrdějí, protože ty researche na to, jako, nebo výzkumy toho směru se dějou, jo, jakým způsobem, jaký, jako co působí na mozek a jakým způsobem, že, co v nás vyplavuje co, takže to jako se všechno postupně, kousíček po kousíčku si to jako lidstvo píšeme černé na bílé, abychom tomu mohli uvěřit, protože zase, že jsme na tohle to nastavení. Takže já jsem jako pozitivní, jako už jenom chvilku a v podstatě to budeme mít jako takhle v knížce. Přečtem si to a budeme první krok k tomu, abychom nějakým způsobem byli více v pohodě, jako ve spojení. No, že nám to všem udělá líp, protože ať si kdo chce, co chce, říká, tak jako dnešní společnost, jako asi to vytěsňování, jo, nějaké vlastně fakt vytěsňování pocitu, jo, mám pocit, že se tak jako i štěpí, že jsou to vlastně takové jako dva skoro tábory a asi je to taky zdravé pro nějaký balanc, jo, když máš vlastně obrovskou skupinu lidí, kteří opravdu, já nevím, jo, všechny, já nevím, plastické operace, které nejsou medikální, jo, které jsou proto, abych se cítil líp, protože mi nenarostly prsa, tak si je nechám udělat. To jsou prostě jako vlastně obrovské zásahy, které ovlivňují jako ten celek. A teď vůbec nemyslím, že jako, že v dobrým, jo, že vlastně, že se tím jako křivíme jako společnost zase nějakým jako jiným způsobem. Tady, se jako nenaučíme mít rádi to, co máme. No zase, protože vlastně je to o nějaké schránce, jo. A teďka jako, co je, není důležité, jak nám to říká maminka, není důležité, co máš na hlavě, ale co máš v hlavě. Jo, tak jsou to takové jako, zase, spirála, kolečko, vrací se to. Jsou tanečnice odvážné ženy? Tak já to vlastně nemám asi s čím srovnat, ale řekla bych, že jo, protože tak je to určitě, že jdeš z kůži na trh, je? Ale tak taky by se to mohlo říct možná o modelkách nebo o herečkách a určitě se to nedá úplně jako nějak všecko hodit do jednoho pytlíku, ale já už jsem to někde asi i řekla, jo? Že si myslím, že jsme odvážné, protože nějakým způsobem ty si musíš že vybojovat své místo na slunci, musíš se taky smířit s tím, když jsi pátá lavoť v páté řadě. Ale ono asi, že ty jsou obecně odvážné, ne? Možná. Já bych řekla, že jo. Jo. Že jenom když, akorát tam, jak se to vezme. U těch tanečnic tam mně přijde, že třeba obzvlášť u toho současného tance, tam mně přijde, že se jde úplně na dřeň. No tak konfrontuješ jako to tělo, no. A jako fyzický výkon je prostě fyzický výkon. Bolest, únava, psychický tlak, kolikrát jako, že ať už to je, já nevím co, z premiéry, nebo máš kolem sebe blbce, šéfy, jo, to se všechno jako tohle z toho může dít a děje. Mně přijde i emocionálně. Že jako věřím tomu, že po představení, kde třeba je tam nějaký náročnější téma, že musíte být úplně jako psychicky vyčerpaný. Jo. Jo, jednoduše. Ono, ale na ono je to vždycky, tam jsou dvě roviny, jo. Protože ať už, jo, to můžeme, jsme třeba dělali s Anne van der Broek, že, Phrasing the Pain, to bylo taky taková repetitivní věc, kde jsme si, jo, ano, taky hodně fyzická, takže člověk fakt je unavený, bolí ho to, tyto téma, je to celé o smrti. Takže ano, se tam jako vnitřně tam se děje v podstatě takový jako víry, jak se tomu říká na řece, když je tam jako, když je tam to vlny. peřeje, jsem chtěla říct. Peřeje. Jo, takže ti peřeje, že tam vevnitř jako vypraví ty věci.
které každý si nese, že nikdo úplně nevyrůstá jako úplně happy, jako aby ho nepostihlo nic negativního. Na druhou stranu, ale zase teda osobně, jo. Mně se během každého vystoupení mě se jako nakopne adrenalin, já mám vystřelený adrenalin a ten zase mě jako rozjíví, takže člověk jako nemůže jít spát dlouho, to je potom spojený s těma jako pozdníma nocema, jo, třeba s ranní únavou a takové věci. Taky se to dá korigovat do určité míry, ale jako two they always are, jo, vždycky jsou dvě strany mince. Takže jo, ale já totiž se v těch věcech, nebo nevím nakolik, je dobré to vlastně jako vytahovat jako dejme tomu něco obzvláštního, mm-hmm. jo, u tance nebo u herců mm-hmm. nebo u kohokoliv, kdo vlastně performer. Jo, jako já chápu to, že jako u tanečníků je tam ještě ta fyzická stránka složitá. I když jako někteří herci jako podle mě uhrát tu věc celovečerně taky musí být strašně mm-hmm. fyzicky náročné. Jo, takže já to, tím chci říct to, že je to pro nás něco, k čemu jsme vedení, k čemu vlastně je to pro nás jako je to naturel, jo, té věci. Takže já to vlastně celkem mám nerada, jo, kdybychom tohle z toho měli brát jako nějaký jako privilegium. Mm-hmm. To prostě souvisí s výkonem té práce. Té profese. Mm-hmm, mm-hmm. Jo. Mm-hmm. Stejně tak, jako máš, já nevím, zachranáře, jo, nebo lidi, kteří pracují na dětské onkologii. Jako tam podle mě jako emočně musíš být absolutně taky vyčerpán mm-hmm. a vlastně kolikrát fyzicky taky. Mm-hmm. Jo, takže mm-hmm. já tam jako nerada, možná asi bych měla o tom mluvit jako jo, ježišmarja, my to máme hrozně náročný. Máme, spousta jiných to má taky jako hodně náročný, jo. Takže já tam v tomhle jsem asi docela jako nemrosledná k tanečníkům. Možná toho budu za 10 let litovat, jo, ale je to podstatou té práce. Mm. Ty vzděláváš tanečníky, že zároveň jsi pedagožka, mm-hmm. tak co nám jako českým tanečníkům chybí? Dá se to nějak jako pojmenovat? No, ta vášeň. Aha, vášeň a sebekritika. Nebo takhle, možná, že právě té sebekritiky je tolik, že to ty mladěchy jako nepustí k tomu, že by se jako, jo, že oni už se jakoby předem pohřběj, mm-hmm. jo, nebo to takhle vnímá těch konzervatořích, ale my stejně nebudeme tak dobří, mm-hmm. jo, nebo tohle je jako docela často. A opět, ale tak ti pedagogové, že, mají na tom hodně vliv a už jsme to trošičku zmiňovali na začátku a taky nejsme jediná země, která je v tom bodě, kdy teď nastává to období, kdy se začínají vyměňovat generace, jo, je to super, jo, a pojďme si to předat bez zbytečných stínů, bych řekla, ale chybí nám jako drive, jo, já nevím, ty děcka z té školy vycházejí jako, já bych řekla, jako děti pořád. Ale přitom já bych chtěla jako už dospěláky, já bych chtěla dospěláky. A to nevím, to je dobré, že to říkáš, protože já skoro, já jako učím občas na česky, nebo teda poslední rok jsem toho měla míň, ale ne, nemůžu říct, jezdím na AMU, jo, na konzervatoři sem pozývají mě, takže jako nacházím si to a nevím, jestli to, ale taky není to dobou, že jako, že ti rodiče jsou taky takhle rozpatlaní. Jo, já bych to skoro spojovala s tímhle, jo, že to jako, jak říkám, ten obor, když dělat, tak musíš počítat s tím, že to bude hodně hodin a že to bude náročné. Nic mimo to vlastně neexistuje, jo, nebo že konkrétně stejně jako muzikant musí prostě 8 hodin denně cvičit, pokud chce, aby to za něco stalo. Tak mě, jo, taky, a tím, že cvičíš, tak to v podstatě bolí a zase já jsem fakt přesvědčena o tom, že je to jako hodně o tom, jak tě ten pedagog natchne. A jak jako mu se do toho chce. Což je hrozně těžké, protože jako samozřejmě, a to se teďka budu snažit, jako spolupracuju se studiem Contemporary poslední rok, kde tam vlastně založila ho Vendula Poznarová. Ta tady má vystudovanou AMU a taky je to, že jo, nadšenec do tance, člověk, který, jo, kterého to oslovuje.
A tam jsme si právě říkali, že bylo super nějakým způsobem prosadit program. A teď jsem se naučila v Rakousku a tam mají program. Tam jakýkoliv pedagog, ani netaneční, vůbec jako kdo je pedagog, tak má povinnost ze zákona, nebo nevím, jestli ze školského zákona, 20 hodin, teď nevím, jestli 20 nebo 40 dokonce, během sezóny se účastnit jiných seminářů nebo workshopů, jo, které mu i ta škola proplatí, nebo mu to nějaký, já nevím, ten školský fond proplatí. Ale je povinen se sebe vzdělávat, což u nás není. A tam trochu já vidím v podstatě jako toho zakopaného psa, protože každý člověk je od přírody líný. To úplně jako, jsou to jenom výjimky, které to nemají. Jo, je to jenom, že se, jo, ti, co jsou pilní, tak jsou naučení být pilní. Jo, je to super. Takže to, když se ti něco stane rutinou, což si dokážu představit, že ten pedagog a taky ten, jako myslím, že stát vůbec jako nepomohl dlouhou dobu, vlastně ty pedagogy nechal se v tom jako ráchat, jo, jenom vlastně ty povinnosti byly nějakým způsobem jako nesmyslné, jo, vůči pedagogům. A řekla bych, že spíše jako je právě blokovali, jo, od toho, aby se mohli věnovat své práci. Takže se jako ani nedivím, že po nějaké době, když teda něco jako už učíš 15 let, pak to učíš 25 let a učíš to pořád stejně, tak to je prostě na hlavu. To by musel jako se každý trošičku jako zabednit. Tak tady já trošinku vidím, jo, já nechci, aby to vyznělo kriticky vůči těm lidem, jo, je to zase, jsou to systémové věci, jo, takže pojďme spíše si jako systémově pomoct. Je to vždycky o nějakém jako namotivováním prostředí. A ne vždycky to prostředí může být motivované. Asi i tohle jste asi OK říct, jako OK, tak teď jsme prostě neměli talenty, nebo může být, neuměli jsme je najít, to taky může být. Mně se hrozně líbila tvoje věta, kterou jsem si našla v jednom z rozhovorů, že musíme dát prostor nicotě, aby se z ní vytvořilo něco nového. No ne, i to trošku souviselo vlastně teďka s nějakým právě tím mým opuštěním souboru. Ono už jako být na volné noze je trošku strašidelné pro taneční. Já jsem teda, že jo, má školu, pak jsem měla tyhle ty moje skvělé soubory. Angažmá. Jo, takže v podstatě máš ten měsíční plát. Takže už ten krok jít na volnou nohu je trošinku, jo, že máš jako ten knedlik v sobě. Než se to naučíš, než se vlastně naučíš zvyknout si na to, že ta práce vždycky je, když jdeš naproti. Jo, ale jo, to taky to může variovat. Není vždycky člověk na svých 100%, jo. Jsou i ostatní věci v životě, mimo tanec, které tě trošičku můžou oslabit, nebo se něco stane v rodině, jo. To jsou, že jo, to máme každý. Takže jak říkám, jako chvilku nebo docela dlouho mě trvalo to jako být v pohodě s tím, že ta práce, když chci, tak si ji najdu. Já mám taky dobré CV. To mi taky trvalo dlouho si vlastně uvědomit to, že počkej, ty máš za sebou to nejlepší. Jo, já jsem to brala zase automaticky, svoji cestu, takže to, že jsem jako byla v dobrém souboru a tak dále, to jsem si uvědomila taky až později, že mi to třeba otvírá ty dveře. Jo? Já jsem jako v některých věcech úplně naivní, ale jsem jako, to mě nějak neubližuje. Takže ještě jenom mi zopakuj tu otázku, prosím tě. Jsem se teďka odmotla. No, že když se dá prostor nicotě, tak jo. Se z toho může vynořit něco nového. No a to právě přesně, když jsem odcházela z toho souboru, tak to taky bylo na základě toho, že já jsem vlastně mně se stalo to, že jsem se viděla, že jsem někým, kým vlastně, že to nejsem já, protože jako já úplně nejsem člověk, který by zásadně jako chtěl někam chodit pořád pozdě, nebo který by pozdě odpovídal na věci. Jak říkám, to jde vidět i v té mentanci. Já jsem v podstatě jako fakt jako člověk, který rád má ty věci udělané. Ale to nešlo v tom, a to jsem zjistila zase až zpětně, prostě toho bylo jenom strašně moc. Takže já jsem i tou změnou, jo, já jsem si strašně přála, protože už já jsem, že byla v tom bodě, kdy vidíš ten počítač a začne se ti zvedat žaludek, tak to taky úplně není dobrý. Takže mým přáním i v tom době, kdy jsem odcházela z toho souboru, bylo,
že si přeji, abych měla dny, kdy nedostanu žádnou zprávu, kdy mi nebude nikdo telefonovat, že po mně bude chtít něco. Jo, protože tohle to bylo moje největší přání, jo, které v podstatě jsem si splnila, teďka jako v nějakém tom, dejme tomu, že teď momentálně jsem přesně zatím, kdy toho bylo extrémně moc, pak jsem si přála toho být extrémně málo, jsem ráda, že si své přání plním. No a teďka je ten čas najít, jako smíchat to. Mm-hmm. Takže teďka jako jsem na cestě tak k tomu mixu. Mm-hmm. Tak uvidím, jak se mi podaří. Jo, protože mě to samotnou, a to už je potom to domino efekt, jo, jak jsem říkala, že se z tebe stává něco, kdy, protože já jsem na ty, už jsem jako byla vyčerpána, neměla jsem na ty věci sílu, jo, a pak přesně chodíš pozdě, a jo, a tady to prostředí taky ti, jako v Česku se taky jako úspěch neodpouští, jo, takže vlastně mi tady pořád, já jsem měla pocit, že mi tady hodně lidí mydlí schody, i dodnes, a teďka už je mi to úplně jedno, jo, už teďka vlastně vůbec to neberu osobně, protože jsem si jistá, že dělám tak, jak nejlíp umím, jo, vybírám si teďka ty věci, už umím říkat ne, tak je to postup. Hmm. Máš strach někdy? Jo, tak jako já jsem hodně odvážný člověk, bych řekla, ale tak jasně, že mám jako strach. Nebo to je spíš takový to, a taky teď pracuji jako právě na tom být prázdný. Mě teďka hrozně baví to, jako buď prázdný. A to je i pro Gaga, jo? Třeba dobrý, pro tu klasi. Já když si tu lekci jako nějak připravím v hlavě, že si řeknu, že budu dělat to a to a to, tak je ta lekce potom celkem jako ne na prd, jako ono to se splní účel, ale já se necítím dobře. Jo, já se cítím potom, to zase mi dala odpověď, jo, že dostala jsem se k odpovědi právě přes to tělo. Když jdu na tu lekci prázdná a jenom posloucháš, jako složíš si to tam v tu chvíli, tak pak to má pro mě lepší grády, jo, nebo se chci tím líp. A takhle asi je aplikovatelný na všechno. Neříkám, že jako není dobrý si ty věci připravit. Jasně, že musíš mít informace o tom, jako, jo, dejme tomu, kam to chceš vést, nebo co by se během toho času mělo stát, jo, ale jo, nechat tu prázdnotu tam. Ale strach, jo, jako já spíš mám trému. Já jsem fakt jako trémista od malička. Jo, takže když mám jako něco, rozhovor, nebo teď jsem měla zkoušku Gaga, jo, že máme každý rok, máme jako feedback class, takže já vždycky mám předtím jako, tak nenazývám to strachem, ale nazývám to trémou. Mm-hmm. Jo. A jak s tím pracuješ? Je to něco, co odezní? No, jako stejně do toho musí skočit. Že jako já si věcem nevyhýbám. Jo, že by mi nehrozilo, že bych někam jako nešla, protože se toho bojím. To ne. To zase jako já jsem docela konfrontační typ. No. A strach, to je takový jako jedině osobní, jo. Ale to ne, to je spíše přání, co mám takový jako jedno. Jo. Jak říkám, já jako jediný je, že chci zemřít po svých rodičích. Mm-hmm. Mm-hmm. Tak to je jako, jo, to by měla jako kdyby, že tak mám strach, aby se mi to povedlo. Mm-hmm. Mm-hmm. Ne, ale vlastně to není strach, je to jenom přání. Přání. Já jsem si všimla, že teď vystupuješ v představení na nové scéně Křehkosti, tvé jméno je žena. Jak to máš s tím ženstvím? To je tak jako, že by se od těch tanečnic očekávalo, že to mají s tím jako úplně vyřešený. Už jsme u toho byli, jako jsme vlastně těžce fyzicky pracující lidé, jo, fyzicky a mentálně. Že konfrontujeme spousta věcí, že máme humor, že máme strasti a slasti. Mm-hmm. Takže spíš je to jako zase, je to jenom jako nějaký obraz, jo, který si ten, ten posluchač nebo divák jako chce mít. Ano. Jo, jako je to jeho iluze, kterou mu dokážeme vytvořit. Jo? Ano, jistě, eterický, ladný pohyb, nádhera. A tam ale zase, jak je to využitý, jo? Protože přesně v tom klasickém baletu, že jo, to byly ty víly a všechno se to vznáší, pohádky, že? Lidi mají rádi pohádky. Když to dnes v tom vyspělém tanci, jo, to je právě, a taky to nejsou moje slova, bude to Ohadova slova, kdy jako ty ženské kvality, ta citlivost, něžnost a na druhé straně agrese,
jsou absolutně kompatibilní, jo, protože já jako neznám ženu, která nezná se matku Terezu, možná, jo, jako lidé, kteří jsou že úplně už někde jako jinde a v jiném balancu, tak přece každý z nás jako pracuje se svojí vnitřní hmotou, která v podstatě různě jinak rezonuje, že jako každý cítíme, jako vybrat se s někým pozitivní, s někým negativní, jo, tak jako s tímhle, co se musí pracovat, s těmi věcmi se musí pracovat. A ženství, jako tam já spíše často řeším, a až já v Čechách jsem se naučila třeba slovo šovinismus. Jo? Já jsem ho předtím nepotřebovala. Nějakým způsobem v Holandsku a ve Švédsku, jo, asi ta společnost prostě je vyrovnanější, taky si říká z začátku. Mě jako tedy hodně vadí vlastně ta ženská jako manipulace, jo, to, že v podstatě ženy, že jako se manipulují do té obrovsky zranitelné a vlastně kolikrát jako i hloupoučké, jo, aby dosáhly nějakého cíle, to mě jako vlastně s tím nesouhlasím. Já jsem proto, aby jako mužská a ženská energie se spíše jako doplňovaly férově. Jo, než aby se, dejme tomu, jako nějak využívali. Jo? A je to vlastně i potom ta druhá strana, že? Mluvili jsme taky o té patriarchální společnosti, kdy ve spousta zemích, a teďka mluvíme, zůstaňme teda u civilizované Evropy, kdy pořád vnímáme, ať si říkáme, co chceme, ale do dneška mají ženy tady prostě za stejnou práci nižší plat. Tak mně to přijde vlastně, jakkoliv to je smutné, tak je to takové, to ve mně vlastně zvedá takovou trošku hysterii skoro, jo, kdybych si to měla jako nazvat jako pocit, tak to si myslím, že není správně, takže já dělám všechno pro to, abych to tak neměla a aby to nemusel mít nikdo jiný. Abychom v podstatě jako ženy si uměli říct, a abychom nemuseli rozdělovat věci na ženské a mužské práce, když to není potřeba, tak jako více v pohodě bych řekla, že by to mohlo být. Mm-hmm. Jo, že v podstatě taky se to jako, že je to pořád hodně předsudků. Hodně předsudků, ale jako tím, že ty věci, a samozřejmě jako vyvíjeli jsme se tady do té podoby dlouho, takže na každém šprochu pravdy trochu. A já nemůžu popírat to, že jsou některé ženy vlastně spokojené s tím, že je muž živý. Na druhou stranu se potom nemůžou divit, když je ve 40 vykopne bez ničeho, protože si najde mladší. Jo? Jako prostě konsekvence věcí. Takže jako záleží na každém, jak si to jako chce nastavit asi. Máš se ráda, jako přijala si samu sebe? Jsem dlouho o tom neuvažovala, jako tímhle způsobem mít se rád, teď se o tom hodně mluví, že? Musí se mít člověk jako sám rád. Já úplně upřímně řečeno, já nevím, vlastně v tuto chvíli svého života neumím, nejsem si jistá, jestli vím, co to znamená mít se rád, jo? Protože jako, jestli je to nějak jako, můžeme mluvit o sebeláska, jakože přílišné ego, nebo mít se rád v tom smyslu být k sobě laskavý, aby mohl být k ostatním laskavý. Jo? Jako prostě ta škála je pro mě zatím jako tak obrovská, že neumím třeba za 5 let, pojďme si říct znovu, ale já momentálně nevím, co, jako jestli jsem správně na tom mít se rád, ale minimálně se snažím číst nebo poslouchat chytré lidi. Snažím si to v sobě jako, nebo srovnávat si věci, že? Porovnávat si, nebo co funguje, co nefunguje. A ono někdy, co jedna věc funguje někde, tak nefunguje jinde. Jo, já taky třeba moc ráda nemám ráda nějaké jakoby přílišné politikaření, jo, takhle třeba v mezilidských vztazích, nebo jo, to mám taky pocit, že bychom mohli jako civilizačně jako ještě dotáhnout někam jako jinam. Takže mít se rád, jako určitě bych nedala ruku do ohně za někoho, kde bych si nebyla jistá. Já jsem si teď ještě tady při tom tvým vyprávění vzpomněla na jednu věc, že při jednom
z představení, kde jsem tě viděla, tak to bylo velmi takové živočišné. A dokonce vlastně mám takový pocit, že jsi byla jako velmi obnažená. A mě teď tak jako napadá, jak to máš se studem, jestli vlastně se stydíš. Málo. A to nějak mám jako dané rodině, protože mám jako v podstatě rodiče, my ti se jako spolu, tam my právě máme takový, že mám dobrý vzor, že právě jsou jako docela vyrovnaní. No, vlastně málo, možná bych se měla stydět víc, ale nestydím se. To asi to taky právě souvisí s tím, že za co je se stydět. Mm-hmm. Mě to taky svým způsobem to beru jako takového něco jako navíc. Jako vlastně skoro jako zbytečnost, něco zase, co jo, teďka, že společnost vytváří spoustu, jak bych řekla, takových bonusů, jo, skoro. A teď nevím, jestli vždycky ty bonusy jsou jakoby pro dobro. Jo, že se musíme zabývat tí, vlastně věcma, které úplně mám pocit, že nejsou potřebné v našich životech. Jo, takže stydím se, jako spíše se stydím, zase, pokud se mám nějak jako vyjadřovat, nebo stydím se, pokud mám mluvit na obrazovku, protože vím, že to není moje parketa. Mm-hmm. Tak jako to se stydím, ale jako fyzicky, co se týče jako fyzického těla, to se nestydím. Máme každý nějaké. Jo. Takže zatím dobrý. V jednom z tvých rozhovorů si taky říkala, že jste se sem s Václavem Kunešem vlastně vrátili do Čech, abyste tady mohli vytvořit nějakou platformu pro současný tanec. Ty si teď z toho vystoupila trochu. Proč tady zůstáváš? Protože já mám Česko ráda. Já jsem vždycky chtěla žít v Praze. Že fakt Praha je jako krásné město. Je to polohově bezvadný. Já mám fakt Česko ráda jako... Já myslím, že každý, kdo byl jako dlouho v zahraničí, takže to má, že si taky vytvoří takový to, že vlastně to doma, jo, jak to nemůže mít. Jo? Zase to jsou nějaké, to by popsal zase někdo jiný líp, kdo se věnuje těmhle věcem. Ale... Jo, já jsem vždycky měla vytvořený vztah a taky jsem chtěla být jako blíž ke svým rodičům. Teď jsou jako žijou v Ostravě, ale přeci jen jako jsou tam, je to blíž, můžu tam být za 3 hodiny. Praha, od všude, jo, jako vlastně jak říkám, jako je to bezvadná poloha toho města, všude jsme za chvíli po Evropě. A kdo ví, třeba mě to odsadě jako vytáhne. Ale jak říkám, já tady mám v podstatě přátelé, mám tady, no, vytvářím si tady okruh jako přátel i mimo divadlo. To mě vždycky bavilo, mít i lidi jako mimo. Taky jsem tady zdědila byt v Praze. Takové jako, ty věci sejdou, jo, že se jako složí. Takže jo, zatím mám Prahu jako základnu a ono stejně... Choreograf je nejtěžší povolání, podle žebříčku světovýho. Tak nejenom jako, že já nejsem jako jenom choreograf, nebo taky, nebo přirovnávám to k tomu, že ten život tanečníka, který cestuje, takže vlastně mě to je docela jedno, kde budu. Mm-hmm. A tohle jako, je to moje domovina. Mm-hmm. Jako, já se celkem více jako, cítím se spíše jako kosmopolitní člověk. Že se celkem jako všude udělám brzo doma. Ale jako tam, kde má člověk to svoje hnízdo, tak já mám tady to svoje hnízdo. Já mám z tebe trochu pocit, jak kdyby teď si vlastně byla v takové fázi, kdy jenom čekáš, až k tobě přijde něco velkého. Jako já jsem tak nějak právě chtěla, nebo to bylo i takové moje jako rozhodnutí, jak jsem říkala, po tom, co toho bylo strašně moc. Tak já vůbec jsem měla jako pocit na nějaké jako velké projekty. Vůbec se nepotřebovala nějak jako realizovat. Jako samozřejmě se musím vydělávat na živobytí. Jo, to je asi pro každého z nás důležité. A jako nemyslím tím jenom se vydělávat na živobytí, ale dávat smysl. Já jsem vždycky dělala věci, které mi dávaly smysl. Já to nikdy měnit nebudu.
Já spíše teďka samozřejmě čekám na to, jako je mi 41, takže já spíše jako, a neřím se, že čekám, ale tak jako ráda bych potkala nějakého partnera, kterým bych třeba mohla mít rodinu. To asi je něco, co cítím takový jako přesně ten živočišný tlak, jo, normálně tělo, jako úplně obyčejně, přesně mi teďka poslední rok, jako moje tělo křičí, dítě, dítě, jo, a prostě nic s tím neudělám, jo, takže až ve chvíli, kdy se to podaří nebo nepodaří, to je jako taky kdo ví, jo, co my víme, jako spousta lidí, kteří jako nemají rodinu a jako dokážou žít smysluplný život. Já zatím se jako vlastně nechci nějak před sebe dávat nějaké jako mety. Mm-hmm. Takže jo, asi spíše čekám, asi dávám tomu ten prostor, počkává. To nic, aby se něco mohlo stát, jo, ale jako taky bych neřekla, že sedím na zadku, jo, že to úplně není, že bych někde byla zavřená, já jsem pořád aktivní a jako dělám to, co mě baví, tak to asi doufám, že vždycky budu. Mně se moc líbí od pana Kiliana věta, život není jednosměrka. Perfektní, jo, to je přesně ono. No, co víc na to říct, a to taky často, a taky to používám, jo, nebo kolikrát, když učím mláďochy nebo i starochy. Teď tolika možností, být v klidu, jo, být v klidu s tím, že není jenom jedna správná cesta. Tak jak se vám naše povídání líbilo? Napište mi o tom a dejte mi vědět, zda je vám tanec blízký a na jakém tanečním představení jste byli posledně. Pokud byste chtěli Natašu pozdravit, podpořit nebo jí něco hezkého povědět, najdete ji třeba na Facebooku pod uživatelským jménem Nataša Novotná, Gaga Prák nebo Kilian van Prák. Pokud se vám podcast líbí, budu ráda, když ho budete sdílet se svými blízkými. A když mi dáte vědět, jaká témata či ženy byste si rádi poslechli, nebo jak bych mohla podcast vylepšit, ať už komentářem či zprávou na Instagramu nebo poštou na buďmezavináč@okousekblíž.cz. Také mě potěší, když budete podcast ve vaší oblíbené aplikaci odebírat a na iTunes mi necháte krátké hodnocení. A budeme si o kousek blíž i na Instagramu či Patreonu, kde se můžeme vzájemně podpořit a kde pravidelně dávám vidět o všem, co nového se chystá. Tak se těším zase příště. Do té doby se mějte fajn a brzy se slyšíme.